Kuka ke vole, ty furt potíš. Že? To nebyla fotka, nevyfotila. Já to vím. Oni je mi vědmi. Ano. Čo, úplně vole. Co to děláš? Ty co teď jako ta Čína, co děláš? For English, this is a video. Piča. Alright, yes you. Yes you. Alright. You are busy today. Yes, you. Vypadni. Děkuju. Děkuju. Ona vypadni, já tobě děkuju. Děkuju. Děkuju, na byla krát. Kde to děláš? Ukažte svých 24 prst. To je piče. To nepojně ty kurvo. 22 vole, já mám vás. Vlastně, pojď kamaráda. Tady. Ahoj, pojďte. Dobrý večer. Že budeme jít nějaký vole. Ahoj. Jít nějaký pochod vole. Vypustil z nějaké ohrady. Ej, piča, neser mě vole. Tyhle bez Míša. Bukake zapomněla na mámu napsat, že tam bude, na to zapomněla Bukake. Na co? Na musí co? Se ho vyřídit. Na co? Jaký bude večer, vyvedovala jsem 10 českých a na mě zapomněla. Ne, tak já jsem to... Musí se ho vyřídit, hodně uškrtí. Ledovka, lednička. Ne, to neudělám, to protože... Nebyla nějaká to neuděla, vražda. To neudělám, to neudělám. Protože mám syna a nechci do vězení. Šukám ledůvku. Jakou ledůvku tady šukáš? Ty to natáčíš. Ledničku? To je úplně co, píšo? Vypadni. Praště nestovat, to. Vypadni. Vypadni. Ani tím poťákem tě zabiju. Ale povedz. Jo, vypadni. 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 Kaká ty vypadnila mě. Hej, zruš to přeručit. Já vím, ale jak si to vezmu? Nepojď furt, ty končí, vole.